Vítám tě u prvního videotréninku úrovně pokročilý, kde tě seznámíme s přístroji, které jsme používali, anebo používáme my, a zároveň se tak podíváme na zoubek tomu tvému. Podle toho snadno zjistíš, jak postupovat v následujících dnech pro dosáhnutí maximálně efektivních výsledků. V této úrovni si ještě vystačíš s ručním citrusovačem, ale v úrovni pokročilý 2 už ho budeš potřebovat určitě. Proto ti tento videotrénink pomůže s případným výběrem stroje, ať máš dostatečný prostor se nad tím zamyslet a připravit se na to. Pokud už doma tedy nějaký odštěvňovač máš, mrkni se, zda je odstředivý nebo šnekový. Šnekový je oproti odstředivce k surovinám mnohem šetrnější a můžeš v něm v klidu odšťavnit všechno, včetně bobulovin, jako jsou jahody, borůvky a tak podobně, a citrusu. Pokud doma náhodou odstředivku máš, s klidným svědomím ji prodej a investuj do šnekáče. A pokud máš doma šnekáč, podívej se, jak široký má vstupní otvor na ovoce a zeleninu. Pokud je například takhle úzký, dobře ti radíme, prodej ho taky, protože krájení na 5 kousíčky, aby se ti to tam vůbec vešlo, je časově velice neefektivní. Odstředivky a úzká hrdla jsou prostě jen o nervy a víme, že by tě tak mohlo brzy odšťavňování přestat bavit, a to nedopustíme. Pojďme si tedy odšťavňovač rozebrat ještě trošku do hloubky a konkrétněji. Když jsme vymysleli a rozjeli pyré mixy, mysleli jsme si, že smutíčka, šťávy a tak podobně my v sortimentu vůbec nebudeme. Říkali jsme si, že na tyto druhy můžou zákazníci chodit například do Uga nebo Frutissima, za to pyré to jim na trhu ještě nikdo nevyrobil. Jenže realita se ne vždy shoduje s očekáváním a tak se stalo, že když naše zákazníky začalo pyré nudit, vyžadovali rozšíření sortimentu o ty šťávy a smutí. Než jsme do Freshbaru zavedli první smuxí, předcházelo tomu mnoho bezesných nocí. Jak to vlastně budeme dělat, když to má lidi zasytit a nejen, aby se napili a platili vodu, a hlavně, když to musí být úplně úžasný a všem chutnat a my ještě nic takového neuměli. A pak to přišlo. Koupili jsme tehdy náš první odšťavňovač značky Orava za 5000 korun a od té doby se strach rozplynul. Recepty jsme začínali vymýšlet čím dál snadněji a odšťavňovač odšťavňoval jako pán a zvládal bez problémů i nárazové vlny většího počtu zákazníků. Byl by to ideální happy end, kdybychom po roce a půl neměli menší nehodu. A kdy při umývání nádobí nám spadl šnek na zem, upadl mu zub a už dál neodšťavňoval. Najednou jsme byli bez odšťavňovače, což je pro Freshbar děsivá noční můra. Ale jak to tak v životě bývá, měli jsme tím štěstí v neštěstí. Přišla nám totiž možnost si vyzkoušet na pár dní odšťavňovač značky Kuvings. Jo, je pravda, že cena je tady úplně někde jinde, ale to i výsledek. Cena doslova odpovídá kvalitě. Stačilo nám v Kuvingsu jedno odšťavňování mrkve a málem nám spadla brada. Byl tichoučký, kořenovka pro něj byla úplná hračka a výtěžnost se s Oravou nedala srovnat. Navíc, než nám přišla možnost Kuvings vyzkoušet, museli jsme rychle koupit aspoň nějaký šnekový odšťavňovač, čímž nám vznikla úžasná zkušenost. Vybrali jsme tehdy v nejbližším elektru ten nejvíc kvalitní, co zrovna měli. Zaplatili jsme okolo 2000. Popravdě jsme ho vyzkoušeli jeden den a rychle jsme ho poslali dál. V provozu totiž vůbec neprošel. Jakmile si jednou totiž zažijete to pohodlí s širokým otvorem, nechce se už přistupovat na kompromis. Orava nastavila vysokou laťku a Kuvings ji pak dokonce ještě zvedl. Vzhledem k přesycenému trhu ti doporučujeme zvolit, tak jako u mixéru, zlatou střední cestu. Koupíš-li odšťavňovač levný, možná ho kořenovou zeleninou odvaříš, a pokud ne, tak pouze za předpokladu, že ji budeš muset krájet na hodně malé kousíčky. A ty zase extra drahé odšťavňovače jsou pro domácí použití totálně zbytečné. Vem proto rozum i peníze do hrsti a buď se porozhled po bazarech, nebo jdi rovnou do Novoty a pořiď si Oravu nebo ten Kuvings.
Jako člen Mixi Akademie máš navíc na značku Kuvink slevu 1000 korun od nejodšťavňovač.cz. Jak slevu uplatnit, najdeš přímo pod tímto videotréninkem. A proč by měl mít vlastně odšťavňovač právoplatné místo ve tvé kuchyni? Už jen proto, že šťávu tělo snadněji zpracuje a zároveň si už nemusíš lámat hlavu, co s těmi kousky ovozelu, které ti zbyly z minula. Jednoduše je společně s pár jablky šoupneš odšťavnit a zero waste šťávička je na světě. Pro zajímavost jsme ti na závěr tohoto videotréninku přidali naše video citrusovač versus odšťavňovač, kde vyrobíme půl litru pomerančové šťávy. Schválně nám z něj napiš své dojmy. Tak a nyní se pojďme mrknout na kategorie odšťavňovačů a jejich cen. Těch levných je velké množství, stejně jako mixéru. Ale, jak jsme si řekli už na začátku, některé tě mohou po pár použitích odradit a u jiných se zase udřeš, co se přípravy týče. Spousta takových odšťavňovačů se dá snadno koupit klidně i v Lidlu, v Tescu nebo v jakémkoliv elektru v rozmezí od 500 korun do 3000. Ale jsou často jen odstředivé a když už šnekové, tak s tím úzkým hrdlem. U těchto levnějších se ti vyplatí dát si práci a hledat, dokud nenajdeš aspoň nějaký takový, který jsme my našli za 2,5 tisíce korun. Radíme ti ovšem dobře. Pokud nemůžeš rovnou investovat pár tisíc, hledej po bazarech a novinkách tak dlouho, dokud neobjevíš šnekový se širokým hrdlem dle tvých cenových možností. V této kategorii se dá už lépe pohrát jak s cenou, tak s možnostmi. Pokud máš na odšťavňovač i větší částku, řekněme okolo 5000 korun, bude pro tebe nejlepší buď Orava, G21 nebo ten Kuvinks. Samozřejmě značek je plno, ale s těmito značkami máme my přímou zkušenost, kdy od G21 používáme mixér. Pokud je vás doma víc nebo máš vlastní zahrádku a chceš více zpracovávat své plodiny, vyplatí se ti do odšťavňovače investovat klidně i 10 000 korun. Využiješ ho a hlavně ti vydrží roky. Tato kategorie je už pro domácí použití velký nadstandard. Pokud nevíš co s penězi, kup si odšťavňovač značky Angel, který odšťavňuje téměř do sucha a pohodlně zvládá i bylinky a listy. Stojí sice okolo 30 000 korun, ale s vlastní zahradou nebo více hladovými krky ti ušetří moc práce. Nicméně je tato kategorie víc vhodná pro komerční použití, než pro to domácí. Na závěr máme pro tebe malou radost přímo z naší praxe. Pokud máš možnost odšťavňovat bobuloviny, jako je například aronie, dobře ti radíme po zhruba půl kile odšťavňovat vždycky propláchni vodou a pak teprve odšťavňuj dál. Říkáme ti to proto, že my jsme to předtím nevěděli a po dvou kilech aronie jsme ho ucpali tak, že některé plastové komponenty nevydržely, praskly, no a my jsme pak museli čekat na náhradní díly. Tak ať ti ten tvůj odšťavňovač vydrží co nejdýl. V dalším videotréninku ti povíme, jak nejefektivněji vyrobit smuxí. Děkuju zatím za tvou pozornost a uvidíme se tam.